No, tak jako já cítím každý miminko. Každý miminko vlastně má svůj pohyb, takže vím, kterýho miminka je vlastně pohyb a všechno. A hejbou se vlastně normálně. Ne najednou, jak si někteří lidi myslí, že to je nějaký horor nebo něco, ale začíná to vlastně po jednom a takhle se to vlastně dokola vlastně jede. Zatím pohlaví víme pořád stejně. Víme jenom o holčičce a o těch jednovaječných klucích a ve spod vůbec nevíme, co je. To je překvapení a oni za prvý tam, jak vlastně jsou tyhle ty horní, takže ty spodní vlastně kryjou a je tam vlastně tma, jakože. Tak naštěstí maminka se má dobře, nese to všechno statečně. Co ji čeká? Čeká jí císařský řez, což víme, bude to někdy koncem týdne, což postupně naplánujeme, uděláme předoperační vyšetření, uděláme kontrolní ultrazvuky. V případě, že tam nedojde k nějakému zhoršení stavu plodů anebo celkovému stavu u maminky, tak to bude plánovaný císařský řez. Zatím to všechno vypadá dobře, nerad bych to zakřikl, ale jak říkám, i díky tomu optimistickému přístupu maminky se zatím všechno daří držet relativně v dobrých mezích. V 10. týdnu jsem normálně že byla u gynekologa a tam mi vlastně zjistil dvojčata. Takže v tu ránu jsem byla z toho taky vyděšená, protože říkám, dvojčata, co když si budou podobný nebo něco. Potom mi dělali testy na genetiku a zjistilo se prostě, že je tam víc plodů, že z dvojčat se tam stalo 4 na začátku března. Zarazilo mě to, ale pořád se tomu nechtěla věřit. Ale pak vlastně si mě pozval pan doktor znovu ke konci měsíce a právě tam se zjistilo, že prostě je tam 5. hlavička. A to už jako jsem nevydržela a to jsem jako začala plakat. Já říkám, to je na mě už moc, prostě tohleto není možný snad, aby prostě přirozenou cestou se tohleto stalo. A měla jsem taky jako v hlavě myšlenky, jako to zázemí a všechno, co okolo patří vlastně k těm dětem a tak dále. A já jsem moc ráda teda, že obec mi dali aspoň 3+1 z těch do 110 metrů čtverečních, aspoň jsem se to dočetla v novinách, tak. A vlastně viděla jsem, jak ty byty vypadají, vlastně přes ten internet a tak, takže vypadají moc krásně, za to jsem moc ráda. I kdybych to věděla dřív, tak já jsem proti potratům, takže vůbec žádný. Tohle to je moje, ani k žádný adopci nedám žádný dítě, takže to budou jenom moje děti. Takže se moc těším, jak oni budou vypadat, protože to je takový jako kouzlo tam, že prostě nemůžeme vidět pořádně ani prostě ty hlavičky a ty obličejíčky, nějaký teda snímky už mám, který mi pan doktor udělal, takže mám jenom ty holčičky a jednoho vajíčného kluka, jednoho, ale ty spodní vůbec nevíme, ty horní strašně stínějí, takže nevíme, jaký pohlaví je dole. Ty jednovajíční kluci se budou jmenovat Daniel a Michael. A když to budou ve spod dole, že jo, kluci, tak by to byl Alex a Martin. A u holčiček máme 100% holčičku, takže to bude Tereska. A když budou ve spod, tak by to měla být Eliška a Kateřina. Dosavadní stav paní je velmi dobrý, paní je optimistická a my jsme rádi, že se nám podařilo dosáhnout 31. týdne těhotenství, což vlastně bude završeno v neděli tento týden. Císařský řez se volí vždy u vícečetného těhotenství, když je počet porodů větší než 2. A jistě je k tomu určený speciální tým, protože ti lidé budou mít plné ruce práce. Jednak při té operaci, jednak hned, jak se ta miminka narodí. Ta miminka vzhledem k té své nezralosti budou na jednotce intenzivní péče, proto jsou tu tak velké přípravy, protože to bude 5 novorozenců nízké hmotnostní kategorie, kteří budou teda zaměstnávat náš neonatologický tým a paní Kyňová samozřejmě bude docházet, jakmile se začne tvořit mléko, tak uvidíme potom podle stavu těch novorozenců, jak se jim bude moct to mléko dávat a samozřejmě ta laktace se bude udržovat. Vícečetných těhotenství máme v České republice poměrně hodně, ale z 99% jsou to všechno dvojčata. Ta frekvence dvojčat je v České republice vyšší než v řadě evropských zemí. Další vícečetné, to znamená trojčata, ty bývají zhruba mezi 10 a 20 každý rok v České republice. A 4čata byly naposledy v roce 2003, paterčata nejsou zaznamenána. Břicho vypadá takhle, no, teď momentálně. No, už to není taky hezký jako dřív, no, ale objevily se mi nějaký i strie, no.
Do porodu, do neděle, zbývá ještě pár dní. To poslední vyšetření, co říkalo o vašich miminkách? No já jsem moc ráda, že vyšetření dopadlo tak, jak mělo být a děti jsou úplně v pořádku, já taky. A strašně se na ně těším. A jsem zvědavá na ten první okamžik, jak je prostě uvidím, jak se nějak zbudím, tak určitě mě pan doktor dovolí se na ně jít podívat, tak jsem strašně zvědavá a vím, že určitě ukápnou i nějaký slzy. Vy už máte staršího chlapce, co ten tomu říká, takovému přídělu sourozenců? No on si přál toho sourozence, takže on se na ně moc těší a když prostě mi volá, tak to je pořád stejný dokola, že prostě už jsou na světě, už pan doktor je vyndal a prostě strašně se na ně těší a když mu řeknu, že ne, že ještě jsou malinký, tak prostě on je uražený a nebaví se se mnou. Řekl prostě, že se se mnou začne bavit, až prostě jak budou venku. Vzpomenete si na chvíli, jak to přesně vypadalo, když jste přišla zřejmě někam na kontrolu a tam vám řekli, že jste v očekávání, ale dokonce v 5násobném? Já jsem se to dozvěděla nějakým asi 20. nebo 21. týdnu, že jo, to bylo na té genetice, kde mě vlastně pan gynekolog poslal sem do Prahy. No a reakce byla taková, že jsem tomu fakt nechtěla věřit, protože předtím mi řekl 4, vlastně v březnu začátkem a na konci mi prostě viděl 5. hlavu, říkám, to už není normální prostě. Takže mám strašný strach i doteď, i když chtěla bych poděkovat všem maminkám, kteří jsou strašně hodný, že prostě mi posílají prostě takovýhle maily a všechno, že mi chtějí pomoct a z toho mám strašně velkou radost a vážím si toho.